Tomáši, gratulujeme. Ze 6. místa se tam krásně po startu protáhnul a to rozhodlo zřejmě. Určitě, já jsem hrozně rád za ten start, který se mi neskutečně povedl. Ostatní jezdci malinko zaspali nebo protočili kola. Mně se podařila ta práce se spojkou úplně ideálně, že jsem vlastně neprotočil a tu rychlost jsem využil naplno, takže jsem se prosmíknul. Měl jsem i štěstí, že se tam objevila taková skulinka, že jsem vlastně nemusel zabrzdit před pomalejším jezdcem, nebo který byl přede mnou, že jsem se prosmíknul pak na levou stranu a předal jsem vlastně 2-3 auta a pak v závodě nějakým způsobem už to šlo, že jsem nemusel přiblížit tolik jezdců, ale ten start byl vlastně jako klíčový, bych řekl, pro tohle vítězství. Zbyli pak ještě 2 jezdci a vůbec nebylo jednoduché je předjet, jste velmi vyrovnaní, jak v kapových závodech bývá. Určitě, tak ona je vždycky trošku výhoda jet jako druhý, protože ten vítr na těch rovinkách trošku pomáhá vlastně té rychlosti. Zase pak byla nevýhoda, když jsem byl vepředu, tak Andy vlastně na těch rovinkách mě trošku stahoval. Já jsem malinko šetřil brzdy, protože jsem se bál, aby nějakým způsobem jsem nikde nevylít, nebo abych to nepřehnal. Takže jsem malinko jel na jistotu, pak ten závěr, ale krásný závod a jsem moc rád, že to tak dopadlo. V podstatě i včerejší závod si pěkně zazávodil, taky start ze 6. místa, taky pěkná předjíždění. Určitě, tam jsem malinko právě bojoval s jezdci, že jsem se před ní nemohl dostat, že jsem třeba 3-4 kola jezdil jakoby za nimi, než třeba jsem se před ní dostal. Takže opravdu říkám, tady ten start rozhod a ty dva jezdci pak už nebyly zase takový problém, když v uvozovkách samozřejmě vyšlo to parádně a to publikum tady, ta podpora v Mostě na trakách je úžasná a nejlepší závod sezony určitě. Chodíš se i dívat na traky? Určitě jo, chodím se dívat a podporuji taky český kluky, jsem s nimi v kontaktu ve stanu jako s týmem Bagheera, takže je to tady celý jedna velká show a jedna velká akce. Chtěl bych určitě pozvat diváky, když si koukají na tuhle reportáž a ještě tady nebyli, tak ať přijdou příští rok, protože to opravdu stojí za to. No, celkově jsi teda připsal stříbro a zlato, takže v celém seriálu už je rozhodnuto nebo ještě stále ne? Ještě ne, ještě je ve hře tuším 70 bodů, takže já potřebuji teďka dojet. Já jsem právě měl dilema i tady v tom závodě, protože potřebuji hlavně dojíždět, abych pozbíral nějaký body do celkového hodnocení, takže jsem nechtěl úplně riskovat nějaký kontakt a nedojetí a vlastně nulu bodů. Ale nakonec to vyšlo takhle perfektně, že i s minimem rizika šlo zvítězit a jsem za to rád.